It's all about humanity. About humanity. Ne, tam už ta vysoká není. Tak. To byla vysoká. Tak. Jedu do Brna, ale jedu třeba přes Kolín, přes Prahu, Praha, Kolín, Brno, to je cesta, to znám, to jsem jel hodněkrát.
Jedu do Brna, je tam vlastně studuji žurnalistiku na FSS. Ještě se trošku hledám. Nevím, co se sebou, možná zkusím. Jak chcete poradit? To je příběh, aby se do toho cítil. Na střední bylo tak snadné a teď... Máš maturitu, pak se budeš dělat tohle, takže v pohodě. No ale v moment, co to děcko absolutně nic nemá a jediné jeho záliby, tak z toho, jak teď mluvíš, tak asi bude TikTok. A toho, co to dítě v životě dělá, tak v ten moment bych asi chtěla, aby to děcko... Ty vole, se neudržíš v pruhu, ty vole, musíš se tam srát doleva. A ne, že projde. Jak byla úlomkovitě rozlámána, tak tam byla velká intenzita síly. Ty to si děláš dělnej, ty Neudělal tady ten člověk. Vole, na co máš zrcátka, ty jeden? Šel si s ním životní účty. Šel ho zabít, aby... Já jsem teď byl s lidmi. Chceš na to ty? No, s ním počítáme, tak my bychom měli být tou dobou, do měsíce. Už bychom měli být na tu všechnu. Tak uvidíme, mě na to jsem třeba jako zajedu. Nemáte tady náhodou zákaz odbočení, vy vole? Máte co? Tak to tady radši celý zablokujete. Jo, vole. Tady zákaz odbočení, vole, a vy tady budete jako co, vole? Zablokujete to tady radši celý. Jeď. Vole, demente.